Hollywood Classic Entertainment uvádí. V 1988. Sovětský svaz už 9 let vede válku v Afghánistánu. Krasnojarsk, Sibiř, 1988. Den první. To ne, nepláč. Prosím tě, jsou to jen 2 roky, jenom 2 roky. Vorobjov! Kde? Šugajnov! Šugajnov! Kde? Opatruj se. Hriebokoň je tady! Už ho nesou, tamhle je! A jak se máte, chlapi? Nepřátelé neprojdou! Tak co, rozloučíme se. To je pro tebe. Bratři, hranice je na zámek a klíče v naší kapce. Dáš, krejte sem. Pivo, vodku a samohonku vedle na stůl. Tvoje holka? Dal si na cestu do kožichu? Co, nedala ti? Uklidněte se mi tam. Prosím tě, nebudni, to bude v klidu. Neser se. Jestli je normální, kámoši, ti budou oprašovat. A to je co? Barvy. Na co bys tam chtěl malovat, vojíne? Snad kolo od tanku? Že jsi nepřibalil taky malický štafle, majstro. Da Vinci! No tak, další! Co myslíš, počká na tebe? Ty jí budeš psát a ona si to zatím bude rozdávat se dvěma najednou. Co ses na mě přilepil? O co ti jde? Ale ono to umí mluvit. Chceš mi dát do držky? Do držky? Tak bij! Jen bij, sráči! Polip mi! Klídek, mladej. Já z tebe vojáka udělám. Znáš první paragraf armádního zákona? Voják je povinen snášet všechny obtíže a strasti vojenského života. Proč máš na sobě kvádro, vole? Na vojnu jako na dovolenou. Nic jiného nemám. Nechceš si to vyměnit? Dám ti svoje oblečení a přidám ti i kouření. To by to může být jedno. Ale já bych vyrazil na diskotéku za holkama, chápeš, ne? Chceš být fešák, že jo? To není odpověď. Jo, vojna je sladký sen, ani probudit se nechceš. Tak co, domluvený? No ale taky jo, domluvený. Ty jsi vážně frajer. Sundej ten hadr. Jo, hned. Tak sladký sen říkáš, jo? Jo. Co je? Co blbneš? Zpátky, jasný! Nepleťte se do toho! Jenom klídek, mladý. Hlavně klídek. Je bylo, ty vole, nech to! Nech co jste teď sa o těch mrtvížích a strázných života, vole, he? Tak co? Pojdej! Tak co, dobrý? Já! To už si dostříháš sám. Kluci, to je 6. družstvo? Kam se sereš, Rambo? Vypadni! Vyjeď, ty vole! Hele, uklidni se, čugune! Co je? Jaký co?
Který ty jsi? Volodě. Vorobě. Lutájev Ole. Ale jinak Luty. Tohle je Rusla. Volodě. Da Vinci. Da Vinci. Stas. Volodě. Seri. Ahoj. Volodě. Draba. Čugu. Všichni, jo? Tak dělejte, chlapi. Vypadni ve jméno. Sedni si. Voroběji. Tak pokračuj, Riabo. No, prostě. Ráno se vzbudím. Šílená kočka. Sotva jsem rozlepil oči a ještě takhle v leže koukám, kde to jsem. Vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. A vedle mě sedí holka. Dělá ksichty. Celá ná. A nade mnou stojí její fotr, jak nad hrobem, a povídá, máš prusa. Holce ještě není 18, tak si vyber. Buď do kostela, nebo k policajtům. A ta kráva si drží deku přes kozy a jenom čumí do země. Jako by tam vůbec nebyla. Byla fakt hnusná. Jak opice. Povídám, ani omyl. To si radši lehnu pod tank, než na ní. A zvecem se a zdrhám. Šlo o to. Buď on dřív u polišu, nebo já tady. A já se včera oženil. Všecko najednou. Svatba i na vojnu. Páni, tak to gratuluju. Gratuluju. Paráda. A pak povídá. Teď jsem tvoje žena, teď už můžeš. Asi si myslí, že jsem debil. Jakože ji odbrzdím a pak na 2 roky trada. Brečela celou noc. Povídá, jsem vdaná a ani si nevrznu. Povídám, já přijdu. Kouknu se a nedej pán. Zabiju jí tu kuru. Tak jsem ji tam nechal. To je on, to je on, to je on, ten v tom kvátu. Bezpláden, si uklidníme se a ty buď sticha, nebo tě ostříhám dohola. Tohle je afgánský družstvo, tupče. No tak pojď se. Nesmáni ty zmetku. Devátá rota. Fregana, Uzbekistán, den 3. Hele ty, a odkud seš? Z Groznýho. Odkud? Z Groznýho. Z Groznýho? Tak to budeš Pinoče. Jak? Pinoče. A proč zrovna Pinoče? Já ti nevím.
A proč ne Pinochet? Pinochet. Hele, ten je náš. To je bouchač. Tak odkud čašci? Ze Sibiře, velitel. Já jsem nadpraporčík Digalo, jasný? Jak? Tady má někdo špatný sluch. No tak jdeme, vstávejte! Zvedejte se! Tak co je, fofrem? No tak nástup do řady, dělejte! Vyrovnat! A pozor! Doufám, že nejste nikdo slepej. Támhle ta hora je naše a ta další za ní je Afgán. A proto, aby ty z vás, co se tam dostanou, nezhebli hned první den, budu vás tady 3 měsíce honit jako nadmutný kozy do bezvědomí 24 hodin denně a začínáme právě teď. Nějaký dotazy? Dotazy nejsou. Pravo, vok, teď! Za mnou na ubikace jednotky poklusem. Při povelu poklusem se ruce ohnou v lopti, jasný? Před! Tvý jméno? Bojín Ryabochoň. A tvoje? Vojín Čugajnov. Opasek není na podepírání vajec. Příjmení? Vojín Bekbulatov. Jméno? Vojín Stasenko. Vojín Petrovský. To ty jsi ten malíř? Ano, soudruhu nad praporčíku. Proč se sem ženeš, chlapče? Měl jsi zůstat v civilu. Malovat si nahý baby nebo kytky. Jestli věříte doktoru Freudovi, tak jakákoliv tvůrčí umělecká práce je pouhým projevem podvědomých instinktů člověka, kam patří i instinkty násilné. Můžete nesouhlasit, protože sovětská věda buržuazní učení doktora Freuda neuznává. Chytrej. Nebojte se, napravím se, soudruhu. S vaší pomocí. Pravidlo číslo 1. Paragán je vždy připraven k přepadu ze zálohy. Výborně. Tvý jméno? Vojín Ljutajev! Pravidlo číslo 2. Chytřejší než praporčík je jenom nadpraporčík. Zapomeňte, co jste byli a co jste poznali v civilu. Zapomeňte, šašci! Tady nejste dobrý ani zlý. Ani chytrý, ani hloupý, ani malíři. Nejste vůbec nikdo. Tady nejste už ani lidi. Tady jste jen hovna. A já z vás lidi teprve udělám těmahle svýma rukama. Jasný? Ano, jasný. Neslyšel jsem? Ano, jasný. Víc na vás? Ano, jasný. Každý si naloží plnou. Soudruhu nad praporčíku, ale první družstvo běží na lehko. Na lehko můžeš běžet jedině s holkou do křovy. Ale tady čím víc munice uneseš, tím větší máš naději, že se vrátíš. Úkol je zničit protivníka, obsadit výšinu, opevnit se a podat hlášení. Soudruhu nadporučíku, druhé družstvo připraveno. V pořádku. Poklusem, klus! Nebyl splněn. Všichni jste mrtví. Ty i ty. Kus masa na pohřební voze. Hromada sraček v plechový rakvi. Kolona, která tudy pojede, padne přímo do léčky. Máte představu, co dokáže jeden kulomet tamhle na té kotě? Ha? Víte to?
Je vám to jasný, vy chcípáci? Styk okamžitě! Mrtví si nasadí přilby! Přilby nasadit! A poklusem dolů! Už aby jsme byli v Afghánu. Vorobej. Co zase chceš? Odnes mi mýho ptáka vychcat, jo? Neblbni, teď by se strhal. Koukni. Sněhurenko! Pojď sem! Sem za náma! Sněhurko! Sněhurko, pojď sem! Sněhurko, slyšíš? Pojď sem! Neboj se! Jsem za náma, pojď! Kurva! Zas ho budu mít celou noc tvrdý, jo? A kdo je to? Ty vole, ty jsi spadnul z měsíce. To je Sněhurka, dcera zdravotnice. Přes ní musí projít každý zobák. Opíchala půlku Afgánu. Prej je děsná nabíječka, šílená divočina. Ty nepícháš ji, ale ona tebe. To je taková nemoc. Jdi někam, vědátor. Dá se to s ní domluvit? Co chceš domlouvat? Ta je spolehlivá jak Kalašnikov. Začni a je to. Stačí jenom protáhnout přes dvě hlídky. To nemá cenu o tom teď kecat. Jedině tak těsně před transportem, to už budeme mít všecko na háku. Tady budeme ještě 3 měsíce. Kdyby nás čepli, tak? Poslyš, Ljuty. Co? Ty bys do toho šel? Když jí před tebou vojelo tolik kluků? A proč ne? Já ne. Než bych žral odpadky, radši chcíplu. Fakt? Já je žral. Už jsi měl někdy takový hlad, že jsi nemohl usnout. Tak zavři hubu, jasný? Až budu mít k večeři 3 lžíce klíhu a budu se koukat přes okno do luxusního podniku. Jak tam dřepíš s nějakou píčou, tak klidně sežeru i zbytky z tvýho talíře. Je ti to jasný? A ženský jsem měl jenom takový a jiný mít nebudu, jasný? Kluci, to snad nemá. Ty drž hubu! Ženský si nejdřív čuchně a pak můžeš mluvit. Ticho. Jaký ticho? Ty se do mě neser. Neser se do mě, já se taky do tebe neseru. Prejž rád odpadky, možná lepší než ty tvoje drahý kurvy. Do píči, řekni ještě slovo a rozbiju ti tlamu. Tak kdo je to sovětský paragán? Sovětský paragán, to je síla a krása a pícha našich sovětských ozbrojených sil! Dám se, kdo je to sovětský paragán? Sovětský paragán, to je náš hrdina! Je to vzor i zbroj závisti všech civilních kuráků! A vy jste co, smradi? My jsme hanba výcvikového pluku! Jsme hanba celého národa! Řeknu vám, ten chlap je idiot. Není. Mě to nevá. Ale jenom jedno nechápu. Proč může první četa jít vždycky vpředu? Jen nalehko a my se pořád někde dřeme. Takže nás pak snadno schodí z kopce. Chce to vyměnit, nejdřív my, pak oni. Jejich prápora je normální. My máme Digala, je to idiot. Chce povýšení, čurák. Ale ne, měl zraněnou hlavu. Prej hodně. Jeho četu v Afghánu zničili. On jediný to přežil. Tak ho přeložili sem. Pořád prý píše dopisy na ministerstvo. Chce se tam vrátit. Ale s nemocnou hlavou by tam byl na hovno. Tak je nasranej. Mně se zdá, že jsme spadli do pěkných oven. Na to nástup! Ústroj číslo 4 a jedem! Budu vám to počítat! Kurva, všichni jste líní jak naprcaný pělice! 10! Co se tam flákáte? Vy nejste vojáci, ale hejno a chrápanej čvávu! 15!
A tak děvčata nějak pomalu! Zamotali se vám sukínky! Co tam tak čumíte? Vrata vztyk! Druhé družstvo na stůl! Přidejte! A vy podvyživený jděte zadkem! Vrata nástup! Seřadice nástup! Co se vám stalo, vojáku? Vraťte se pro něj, vy šačci! Neset! Seberte Čudajnová! Poklusem! 15! Před! Poklusem! Nohněte! Druhé družstvo nástup! Víš, ještě dolů! Dej tu prdě dolů! Proto nasteč! Druhé družstvo nástup! Níž! Ještě níž! 10! Zvednutá hlava, to je dárek pro snajpera a máma čtvrtý parté! Já jsem řekl rychle, rychle! 15! Proto nasteč! Dárně tě dolů, zobáci! Čekaj, šlejdi! Dárně tě! Čem, zad! To je blbý, vojine. Po rozchodu ke mně. Družstvo! Zpátky! Poklusem zpět! Ljutáje, Friabokoň, zvedněte vojina! A pamatujte si jednou a provždy, Paragán svoje neopouští! Teď před! Před! Slyšíte mě? Pojď! Deset minut pauza. Tady to máš. Děbile. Ty voroběji, proč tě musíme pokaždý tahat na zádech? Myslíš, že toho máme málo? Tak mě klidně zabij, klidně mě zabij! Jdi do prdele! Já už prostě nemůžu. Nevydržím to. Když už nemůžeš, tak se seber a zmiz. Zítra při nástupu vykroč z řady. Taky vykročím. Stejně mě nenávidíte, já už na všecko seru i na vás seru. A Olia doma. Čeká a taky seročka. No jo. No jo. Já zítra taky vystoupím. Přišel mi dopis od mámy. Už dávno. Je nemocná. A jestli mě zabijou, tak už jí nikdo nezůstane. Ale nebudu tam stát jako blbec sám. Takže co, jde někdo se mnou? Kluci z posledního transportu říkali, že v Afghánu se týden bláčeli po horách a pak jen na základně chlastali. Ale s Digalem se té války ani nedožijem. To dřív zdechnem. A co ty, Riabo?
Voroběji, tak jsme domluvení. Zítra vystoupíme, jo? Bloku! Vyrovnat! Bloku, pozor! Přímo hleď! Soudruhu plukovníku, příslušníci pluku připraveni na vaše rozkazy. Nazdar, soudruzi výsadkáři. Zdar, soudruhu plukovníku! Pohov! Každý z vás se sám, dobrovolně, rozhodl sloužit vojnu v Afganistánu. Musím se ale znovu zeptat. Je mezi vámi někdo, kdo na věc změnil názor? Nebudu se ptát na vaše důvody, jednoduše budete pokračovat ve službě v jiných jednotkách na území státu. Kdo si nepřeje letět do Afganistánu? Děkuji vám za vaše služby. Horčák je tvrdě! Volce do toho! To není holka, ale žrzlý samopal! Zabij ho! Zabij ho, nic to není! Neboj se, zabol pořádně do něj! Aby si zachránil krk, budeš mít jen jednu ránu! Zlomu žebra, vytáhni mu střeva, musíš zabít! Dej to sem, honku, sakra, dej to sem! Takhle se to dělá! Tak, tak, tak! Vojine, ke mně, teď ty, zabij ho, zabo! Vojín Voroběv, zde! Ke mně! Rozkaz! Stasenko, ty taky! Schoďte to, zbraň odložit, řemení sejmout, pohyb! Vojíni! Udělejte tady místo. A teď ho uhoď, po hubě. Vraž mu ji, jdeš do války, hochu, tak co je? Takhle můžeš hladit leda svou holku v civilu. Tak ho boukni, do ksichtu. Co to má být? Uhoď pořádně natvrdo. A rychle. Vraž mu ji, Voroběji. Tak dělej. Dělej. Mu ji, dělej. Pořádně. Tak dělej, frajere. Co je, Voroběje? Ty posero, nic to není, důležitá je první ráda! Tak dělej vražku! Pořádně do držky! To se tam pasáte do toho, pořádně! Tak dělej! Ještě, Voroběji, jdi do něj! Pane Bože! Stávej, neválej se, Voroběj! Zvedej se, Vojine! No tak! A znovu! Tak dělej! Jdi do něj! Dělej něco! Zap ho, slyšíš? Sakra, Voroběji! Bojuj pořádně! Ukaž něco! Hedej se! Tak už ho doraz, tak si dělej! Co to má být? Bij ho! Musíš ho být, dokud leží! Jenom mrtvej tě nestřelí do zad! Slyšíš? Odpust mi to, Voroby. Odpust mi to, kámo. Cibore. Pokračujeme. Na pohled je to dětská plastelina. Klidně si to zkuste. Jak je plastická. Tak, mějte se snadno a opatrně. Je možno ji jakkoliv tvarovat. Vypadá jak neškodná hračka pro děti. Každý z vás ji měl. Všichni jste modelovali. Slepičky, králíčky. Ale to, co máte teď v rukou, to je velmi, velmi účinná
zbraň. Velmi účinná plastická trhavina. Zkráceně plastika. Má samozřejmě nějaký chemický vzorec, ale ten znát nemusíte. Plastika je jako zbraň nenahraditelná a proto patří do výzbroje každého výsadkáře. Vzniká otázka, proč pak? Za prvé, bez roznětky je naprosto bezpečná a velmi skladná. Je vždy po ruce. A jak se tady obecně říká, netíží vás v kapse. Ale v bojové situaci je nesmírně efektivní, neboť má obrovský ničivý potenciál. Avšak práce s plastickou trhavinou vyžaduje jisté znalosti. No a ty jsou, Vojne. Práce s ní vyžaduje dodržení dvou zásad. Za prvé, čím silněji ji promneš, tím silněji následně vybuchne. A zásada druhá. Nelep ji, kam tě napadne. Sám od sebe tenhle kousek totiž nic neudělá. K tomu, aby vznikl onen výbuch, je třeba co? Rozbuška. Výborně. Je třeba prožit rozbušku. Naše jméno? Jsem Vojin Petrovský. Provinil jste se. Jsem nucen vás oznámit vašemu veliteli. Ano. Soudruh nadpraporčíku Vojin Petrovský. Jen pojď. Je moc hezký. Jako živej. Vymalovat umíš? Malbu jsem dokonce... Tu jsem studoval. Portrét. Velký. To umím. Víš, ona holka mi píše. Poznal jsem ji před válkou. Chce po mně fotku. Ale co pak tohle můžu poslat? Myslíš, že by to šlo nějak, víš, bez toho, trošku hezčí? To ano, jenomže... Za jedno sezení se to stihnout nedá. No tak to za ní radši nepojedu. To ať mi zas jenom píše. Tak pozor! Traktoristi. Ha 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 ha
On se nám pochcel. Vy se smějete, ale já přímo pod Vorobějem spím. To budu teďka jako usínat s deštníkem, nebo co? Slyšel jsem dobře. Ty jsi něco viděl? Vůbec nic, nic jsem neviděl. A ty? Já vidím leco zajímavého. Tak povídejte. Jsem zvědavý, taky se chci zasmát. Můžeš klidně brečet do dlaní. Můžeš klidně volat mámu. Můžeš se jí pochcat, ale přidělený úkol musí splnit. Zdechni, ale splň. On splnil. Čelem, zad! Pochodem, zad! Znalosti nezbytné pro styk s místním obyvatelstvem. Všechno se dozvíte z této brožurky. Ale hlavně si musíte pamatovat, když překročíte hranice, že už se nacházíte v Islámském státě. Islám není jiné náboženství. Je to jiný svět se svými zákony, se zcela jiným vztahem k životu. I ke smrti. Mohamedáni se nebojí zemřít v boji, protože každý, kdo padne v boji s nevěřícími, s námi, se ihned dostane do ráje, kde na něj čeká všechno to, co se mu nedostávalo za života. Voda, lahodné ovoce, a vyvinuté ženy, hurysky. Vztah islámu k ženám je téma na další přednášku. To nejposvátnější pro muslima je domov. Haram. A z toho pochází slovo harem. Toto slovo má i další význam. Nesmí se, zakázáno. Dívat se na muslimské ženy je haram. Vše, co se týká pohlavních záležitostí, haram. Je haram, aby muslim používal neslušná gesta, na něž jste všichni tak zvyklí. Za to můžete dostat kulku i od civilisty. Na druhé straně, žádný z muslimů nikdy neposkvrní svůj domov krví. Od chvíle, kdy vstoupíte do nějakého kyšlaku, jste hosté. Zabít hosta, i když je nevěřící, haram. A proto si pamatujte, že dokud jste v kyšlaku, nebezpečí vám nehrozí. Ale pak, jakmile překročíte hranici kyšlaku, vás tentýž člověk, který vás před chvíli hostil čajem, může klidně zastřelit dozad. Zabít nevěřícího je hrdinský čin. Je to vstupenka do ráje. Já to říkám kvůli vám, vojáku. Nuže? Afghánistán je vlastně mnohonárodnostní stát. V zemi žije přes 20 národností. Tádžikové, Turkmeni, Uzbeci. Podél hranice s Pákistánem Paštunové, na západě jsou Hazárové a další mongolské kmeny, které tu zůstaly z dob mongolské nadvlády. Víte, slovo Hazár v turkických jazycích znamená tisíc. Vás to snad nezajímá, vojáku? Soudruhu, kapitáne. A není jedno, koho odděláme? V dějinách lidstva se nikdy a nikomu nepodařilo tu zem dobít. Nikdy a nikomu. Četo? Psík! Co vlastně děláme v Afghánistánu? Splácíme internacionální dluh s cílem pomoci bratrskému lidu Afghánistánu při odražení imperialistické agrese. Halte!
Směr jabokoň všechno vpravo dole. Strháváš spoušť. Lepší, ale vysoko. Plynule dýchej. To ujde. Už jsi střílel? Moc ne, soudruhu nadpraporčíku, tedy profesionálně. Mám asi dobrý oči. Chci SVDčko! Rozkaz! Dej mu to. Vojín Vorobjov! Zde! Veze zbraně ke mně! Rozkaz! Tu máš. Připevni tu na terč. Rozkaz! Pohyb! Hele, Da Vinci, řekni mi, proč ses přihlásil do Afgánu? Seděl bys na štábu, maloval bys si hesla. To nepochopíš. Vysvětli mi to. Vysvětli? Vidíš tam ten tank? Je krásný, že jo? Taková síla. A nic nepřebývá. Ani jedna čára. Víš co, zbraně jsou to nejkrásnější, co lidstvo v dějinách vytvořilo. No a? Za renesance byl takový malíř, Michelangelo. Toho se jednou ptali, jak dělá svoje sochy. A on řekl prostě, vezmu kámen a odsekám všecko, co přebývá. Chápeš to? Krása to je, když nic nepřebývá. Nikde nic zbytečného. A ve válce je jen život a smrt. Nic zbytečného. Válka, to je krása. Ty, Da Vinci, tohle nechápu. Ty jsi fakt idiot, nebo si z nás děláš prdel? Co je na tom tak krásnýho? Tobě se líbí lidský střeva namotaný na tanku? Ty se snudil, tak si chceš hrát na vojáčky. Věděl jsem, že to nepochopíš. Jdi do hajzlu, Magore. Pánové, pašta! O, tady! Dělej, co si hezky dělej! Ticho, usidněte se! Stasenko, jaký je dnes den? Středa třetího. Vorobij. Zde! Jo, jo, dělej! Liutajev, Suvorov, Ryabokov. Ona vypíše, je tam něco pro mě. Všecko. Jak to? Bejtoše! Holky mě zvali na diskotéku, ale mě se bez tebe nechce, protože tě miluju. A večer jsem zbalila dva špičkový kolíky a... Ty vole, to byla rána. Viděl jsi to? Ale no tak, neblázněte. No? Tak to zposral, vole! Slušný! Si mu to! Tak se braň! Pořád se hejde na to! Jak se z toho vyní! Pozor! Vy jste se provinili! Pohlášení oba ke mně! Jo, byl jsi dobrý. Slušný, slušný, jsi borec. Vyrovnat. Pozor. Čelem, zad. Pochodem, chod. Počkejte, kluci, pojďte se. Půjdeme rovně, nerozdělíme se.
Nahoře u toho balvanu je Voroběj, Stas a Ryaba vezmou za nohy a schodí dolů. Je mi jedno jak, klidně je pokousek. Pinochet, Čugun, Da Vinci se mnou. Je to jasný? Tak jdeme, kluci. Před! Rovně! Všichni plíži, co? Kdo? Říkal jsi něco? Kdo to byl? Já nic neslyšel! Kdo to byl? Kdo to řekl? Kdo to řekl? Kdo? Já ti neslyšel! Ty? No co? Já nerozuměl! Ne, nerozuměl jsem! Tak kdo? Kdo to řekl? Tak pojď sem ty! Chceš si mi něco říct? Co? Řekni to! Tak mi to řekni hezky do ucha! Zašeptej to, prosím! Tak ven s tím! Jo! Já jsem Paragán! Jenom to řekni, nikdo to neuslyší. Bože, je mezi váma aspoň jeden normální člověk? Nebo jste samý poserové? Co na mě čumíte? Jste paragáni, co? Jste paragáni! Co se bojíš? Něco se mu zdálo. Aha, určitě. Asi se mu to zase zhoršilo. Počkejte. Dneska na štábu říkali, že zas napsal nějakou žádost. Chtěl s náma letět do Afghánu. A dneska mu to zamítli. Kdo tam? Kdo musí, ten jde. Ten, kdo nemusí, ten stojí. Rychle, dělejte. Ticho. Ať je to nespadne. Dělej, pust nás. Nemáte cigára? Už zase zpívá. Ty vole, to je holka. Ta to dělá jako kulomet. Pánové, Adigalo nás nebude hledat. Neboj, nebude. A jak to? Proto. A hele, Ljute, nevíš, kdo jí to tam dával ten velkorážnej, ne? Zbylo ještě něco? Tu máš. No. Jsem tak vyšoustaný, že se mi určitě tak půl druhého roku ani nepostaví. Kluci, zakouříme si ještě, vidíš, jo? Voroběji, ty ptáku, to víš, jak jsme se zhuleli v Siročinci? Cikánský šluk je jointa pro všechny. A co, jak to je? Koukneš, jo, ty vole, co blbne? Hahahaha.
Teda, kluci, vy jste stejně takový blbci. Vy jste vážně praštěný a já vás mám tak děsně moc rád. Vy vůbec nevíte, jak skvělý jste. Já bych pro vás snad i musel, kluci, vážně. Pojď, kluku zlata. Jo. Tak tomuhle ptákovi už nenalejvat. Jo. Nebo ho zase budeme muset táhnout. Jo. Teď jdeš ty. Jdu na to. Hele, Vovko, jsi ty chlap? Ne, vážně, řekni mi, jsi chlap nebo jak to je? Nech toho, Olegu, to je snad jasný, ne? Jak mám to? Přece oliu, snad víš, ne. Jaká je, ne? Jo, olia, tak miluj tu svou oliu, ale o to teď nejde. Každý máme přece nějakou tu oliu. Ale vzpomeň si, jaký jsi teď silný. Teď už jsi skoro pravej chlap. Zbývá jen jedna zkouška. Musíš, ptáku, chápeš? Musíš. Nejdem přece do lázní. Třeba máš poslední možnost. Jako panic do války nemůžeš. Válka to je práce pro chlapy, jen rozumíš? Běž, běž, Boroběj, běž! Je to tak, válka je pro chlapy. Co slyšíš, o co jde? Co když ona, co když se mnou nebude chtít jít? No ale jo, stejně se jí líbíš nejvíc ze všech z celý roty. Jo, to jo. Jo, to kecí. Já ti říkám, že jo. Přece bych ti nelhal před kukama. Jak říkáme, opravdu. Padej, padej, jen ti vole. Pořád na tebe na základně kouká, ale ty si jí vůbec nevšímáš. Ne, já takhle nemůžu tak především. Ne, počkej, napij se, dej si trochu, lokni si. Jen pojď, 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 čugune, vypadni, padej. Co ne, něco extra nebo co? Je lepší než my, nebo jak to myslíš? Teď dej pokoj, pak si to řekne. Horobej, nepotřebuješ pomoc? Třeba podržet nohy, nebo tak něco? Nehovej, no tak, Horobej, tak už nejdeš. Dávej, chlape. A už seš hodně. Tak jsem připrav, boji! Kdybych zemřel. Čavle vytasit! Tak no. Tak napište. Padl smrtí chrabrý. A vše tvojí ne. Tak dobře, jak chcete, už jdu. Bůh s tebou. Stasi? Co? Proč jsi smutný? Ale stejská se mi po domově. Dej mi čouda. Je to trochu strašidelný. Co? Ta válka. Kolik jich umřelo? Růze. Všichni snad ne. To ne, ale smrt je rychlá. Mnohem horší je být zmrzačený. Já jsem byl v Taškentu ve špitále. Tam leželi chlapi. Celý pokoj. Každý na půlce postele. Víc z nich nezbylo. U nás doma se jeden chlápek vrátil. Zůstal celý. Jen střepina mu utrhla močový měchýř. Takže mu z břicha koukala hadička. Normálně taková rourka z břicha. Na noze měl přidělaný pytlík. Co ten Vorobej? To usnul nebo jí čte z knížky? Počkej, já se tam mrknu. Co jste to bytkové všichni? Jste svině! Jste jako zvířata, je vám úplně jedno s kýma nebo kde, ale já takhle nemůžu. Svině! Jste dobytkové! A já mu chtěl jen dobře. Co tak koukáš? Už ti někdy někdo řekl, že jsi opravdu krásná? Zamilovala ses do mě?
Tak si mě vem. A oni k nám budou chodit na návštěvu. Musíš to vědět. Jsi fakt překrásná. A ty jsi idiot. Jsem malíř. Venuše z mořské pěny vystoupila. Je to Venuše! Venuše jen z mořské pěny vystoupila! Bohyně božské krásy! Moře, co smívá všechny hříchy! Už navždy nevinná a krásná hyně! Podlete se k ní! Na kolena, bídní hříšníci! Vyznu teď bohyni! Bohyně! Venuše přistoupila k vám! Zdejte hold bohyni! Naše bohyně! Překrásná Venuše! Chlapi, já vás tak miluju! Z mořské pěny vystoupila! Připravte se! Připravte se! Soudruhu nadporučíku! Hop! Snažte se... Vlevo, bok! Letadlu poklusem! Klus! Bagram, Afghánistán, den 153. Poletíš taky. Sergej! Na, vem si to, amulet. Vem si ho, slyšíš? Sergej! Celý 4 kolečka služby. 28 bojových akcí a vůbec nic. Nic se mi nestalo. Tak pojď už, nesundávej. Slyšel jsi mě? Slyšel. Nozo!
Hlavně ho nikdy nesundávej, brácho! Až přijdou noví naši, pak jim ho zase dáš, ale teď ho nesundávej! Nesundám! Jak se jmenuješ? Olek, a jak ty? Kolja! Já jsem Kolja! Koukejte, kluci. Veliteli vpravo! Velkumov. Zde. Strojilov. Zde. Ryabokoň. Zde. Vanifacev. Zde. Děmčinko. Zde. Bekbulatov. Zde. Ke čtvrté rotě za mnou. Tak ahoj, kluci. Ahoj a hlídejte se. A hodně štěstí. Zlom vás. A teď vy, průseráři. Narkomani, alkoholici, sexuální maniaci. Devátá rota! Za mnou! Vida, přihnali nový stádo. Z těch se poserou. Stop! Pozor! Voják!
vojáci! Blahopřeji vám k přidělení do slavné a neporazitelné 9. roty! To je nějaký divný. Já vám blahopřeji k přidělení do slavné a neporazitelné 9. roty! Ura, ura, ura! Ser na to, chochol, a děje prcat na buzerák. Já se jmenuji praporčík Pogrebňák. Zapomeňte na všecko z výcviku. Tady neplatí žádný výtečníci ani odznáčky. Tady nejste vůbec nikdo. Kloci? Tady nejste nikdo. To už od někud známe, co? Já osobně vás budu dřít dnem i nocí, abych z vás udělal zase normálně fungující vojsli. Rozuměl jsi? Rozumím, soudruhu praporčíku. A? Rozumíme, soudruhu praporčíku! To jsem rád. Vojin Čugajnov. Proč je tak omlácený? Ten kulomet patřil vojínu Samilinovi, který hrdinsky padl. 8 mužiků s ním sundal. Je řád za to dostal. A to, že je odrbanej, to víš, to udělá granát. To nic, to se zalepí. Je vohnutá, jak z toho mám střílet? Je to pro tebe velká čest, ty troubo. Výjimečná zbraň, měl bys být hrdej a ty pořád jenom remcáš. Soudruhu... Vojine! Podepiš se. Vpravo, v bok. Pochodem, chod. Kdo vám velel při výcviku? Nadpraporčík Digallo. Zeška? A já si myslel, že ho už propustili. Tamhle spával. Celou noc se skřípával zubama, útočil na modžíky. Nikdo tady nemohl spát. A pak ho někam poslali, do Taškentu, do špitálu, víš? Aha, no. Dobrý chlap to byl, veselý. A vtipný. Ale měl nějakou nemoc. Co to měl, doktore? Co? Já myslím, že kontuzi. A já myslel, že řekneš něco chytrýho. Pitomče, tohle vím i bez mi tebe. Pokoj, jo. Co, Sněhurka je tam ještě? Jo, Sněhurka tam je, bojně. Hele. Co umělče, je si podobná? No, tak trochu. Ah, to mi dělal jeden šikovný kluk. Z paměti. Chochole, Pamidor ten křivák mu vydal rozjebaný kulomet. A novej už určitě odepsal a střelil. Aha. A co, on prodává zbraně? Někdo má válku, jiný má zase špek. Soudruhu praporčíku, že prej za 3 dny jdeme do boje. Do boje ne, jenom na hlídku. S úkolem obsadit výšinu. Držet obranu a chránit naše kolony. Kolony na silnici. To je vše? Vše? A co bys chtěl? Stalingrad? Kolono před! Monumentální chlap. Toho tak odlít do bronzu. Kargaman! Co? Cože? Kargaman! Tak mu říkaj dušmani. V překladu to znamená zlej obr. Náš velitel roty je jediný v celém Afghánistánu. 3x ho navrhli na hvězdu hrdiny, jenomže pokaždý, když se vrátí z hlídky, se ožere a rozbije tlamu nějakýmu škrabákovi z velitelství. Ahoj! Předpolní soud ho nepostaví, ale metály ty mu taky nikdy nedají.
Afanasi! A to je kdo? To jsou zelený. Afgánská armáda. Spojenci na hovno. Dělat s nima nic horšího neznám. Jak jim začne něco smrdět, tak se na fleku vypaří. Myslíš si, že ti hlídají křídlo, ale oni už dávno strhli 3 kilometry dozadu. Kvůli těm čurákům nás jednou všechny obklíčili. A kde vlastně začíná dušmanský území? Hned za tím zátarasem. To jsou oni, čuravy. Přátelé a bratři, ale v noci vykopou kulomety. Allah Akbar a abrakadabra hlava pryč. Tak se moc do boje nehrňte, všeho se dočkáte. Asi už jste se vsadili, kdo z vás to první dostane, nebo ne? No jasně, vsadili. A o co jste se vsadili? O karton Malborek! Tak taky jeden přidám. A kdo byl u vás první, kdo to dostal? Samilin. Ten zhrnul první a prvního ho vezli domů. Teda to, co pozbírali. Stanoviště Anava, den stý 64. Támhle jsou předsunutá posádka, shodíme jí jídlo a valíme dál. Tak pojďte. Toho si bereš sebou? No jasně. A co až vyroste? Vezmu si ho domů. A pak ho sežereš, jo? Jsem Korejec nebo co? Kostěl, kostěl. Stačí? No, stačí. Mišo? Nakvasilo? Kto ví, že jeho na sluníčku to jde rychlé vínečko. Tak tam dej 5 litrů a tě pohostíme. Tak co, chlapci? Na setkání? Na nás. Poslyš, a v čem teď vlastně chodí holky? Je tu dlouho, už nic neví. Tak šaty nebo džíny? Tak hele, to já vím, že helmy nemají. Já chtěl vědět, jaký šaty. Chci to podrobně. V létě nosím tenký hadry. Úplně průhledný. Zvlášť takhle proti sluníčku. Každá má nohy jako vzpěrač. A je jí to jedno. Fakt? Takový? Ne, mnohem delší. A na boku velký rozparek. Takže jí to vlaje. A když foukne vítr, tak si to musí držet. A co ten Gorbačov? Pořád o něm mluví v rádiu, ale já nic nechápu. Co je třeba ta perestrojka? Co si myslí lidi? Poslyš, kdy už konečně zavřeš tu hubu? Snad vidíš, že si povídám s lidma. Tak co ta sukně? Vlaje? Nahoru, dolů, nahoru, dolů, jo? No jo. A jak se tam žije? No tak žije. To musí být život. A jak dlouho už jste tady? Půl druhýho roku asi. Přesně 15 měsíců. Já umím počítat i bez tebe, ty křupane. Tobě dát hovno, tak ho sežereš, hubu nezavřeš. Komu říkáš křupane, ty křupane? Co jsi ty, ty kozle? Včera jsi slez z kopce a hned jsi začal otvírat hubu. Něco si zkus a zametu s tebou, že jsi to neviděl. Ne, ty křupane! Ještě se napijeme na odchod do civilu a všichni, jo? Ve 22 hodin moskevského času začíná koncert na vaše přání. Tak co, pánové, zastřílíme si? Schovej se. Tiše, tiše. Nazdar. Zdravíčko, kluci. Pánové. Zdravíčko. Tak co, už jdou? Jo, jdou. Kolik? 5, 6, nevím. Jsou nad želvou vlevo od velkého zubu, rovnou nad chobotem. Aha, to jsou oni.
Pohodlně se usaďte kolem svých radiopřijímačů. Vypadá to napět. Ahmed. Ahmede, jsi to ty? Ljoša! Salam aleikum, kamarád! Ahmede, ty ještě žiješ, ty hovnožrouk, ty zasranej! Ty mizero jeden odpornej! Ty ta semnice hnusná svinská! Já ti teď zabiju, ale hodně pomalu! Ljoša! Já střeva vyřezat tobě! Já krk podřezat, já tvou mamu jebat, tvoje táta jebat, tvoje bratr, sestra jebat! Vždyť na to nemáš péro. Palt. A teď vaše oblíbená píseň od skupiny AC/DC, uhněte! Utekli. Koncert na přání skončil, tak zase příště. Jdeme, kluci. Ljoša? Volodja. Volodja? Salám, Volodja. Ty jsi Ahmed? Ahmed, já. Moje brzy odejít. Tvoje čekat nebude, brzy velmi. Žila Taškent? Máma žila Taškent? Krasnojarsk, Sibir. No, tam zima. A dívka žije v Sibiř? Miluješ? Jak jméno? Olja. Olja. Být krásný? Jo, hodně. Já také doma mít krásný Fatima. Moc miluju. Nevěsta? Tak, nevěsta. Být skyšlak vedle. Nevesta, žena, milovat. Volodja? Moje odejít. Brzy odejít. Volodja? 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 Kde se tu vzal? Je to možný? Ty mají ale odvahu, mudžíci. Přijde si sem za bílýho dne. To je Ahmed. A Patifone, máš tu kámoše? No konečně. Nejvyšší čas, aspoň se na něj kouknu. Tři naše oddělal. Sevině. Pro začátek dobrý. Můžeš si udělat zářez. To je tvoje, hoku. Bohem, můj příteli, už se víckrát neuvidíme, ale vzpomínka navždy zůstane v našich srdcích. Tak jdeme, kluci?
Kolono, vzad! Země! Soudruzi a soudružky, dál už vlak nejede. Vystupte laskavě z vagónu. Podej mi to. Vy, první družstvo ke mně, zaujmout postavení. První, tady devátá. Tady devátá, zaujali jsme postavení. Bacha! Dva kroky vzad. Jsi padlej na hlavu, ty blbečku, proč se nekoukáš sakra pod nohy? Nevidíš? Je tady mina. Ta je úplně nejhorší. Naše. Duši takový nemají. Sami sejeme, sami vybuchujeme. Šlápneš na ní a noha i s botou je pryč. Všichni zpátky. Provincie Chost, kóta 3234, den stý 81. Přinesl jsem ještě pár, ano? Dělej, polož to tam. Dělej, no tak. Kam to dáváš? Nahoru to dej, ne? Napravo, do soutěžky pal! Nezcílet! Zdravíčko, soudruhu kapitáne. Koukej. To je přece Ryaba. Kluci, vemte si ho k sobě. Rozstříleli další zátaras, zůstal jediný.
Hrjab. První! První zde! Druhý! Druhý zde! První! První zde! Druhý! Druhý zde! Tak co jste? Co? Zdálo se ti něco ošklivýho? Vlastně ne. Staňte pře! Víš, jak to tady chodí? Co? Oni přijdou sem, rovnou sem a řežou. A řežou 30 kluků. Jednoho po druhým. Řežou! Takhle je podřežou, Stasi, od ucha k uchu jako prasata. A všechno kvůli jednomu pojebanci jako si ty, co už se nastráží, Stasi! Tady už není výcvik, tady je válka, tady nedostáváš hodnocení, tady se umírá, dejte mu pořádně! Vorobrov, zde! Vystřídáš ho! Rozkaz! A Farasi Kurbaši, za mnou! Provincie Chost, kóta 3234, den 210. To je na hovno! Nádhera. Uděláš mi to potom taky? Tak pojď. Da Vinci? Co je? Volá tě Chochol. Přijdu a dodělám to, jo? Tak. Teď ty. Soudruhu praporčíku Vojin Petrovský na váš rozkaz. Dívej se. Něco uvidíš. A tuhle si dej za klobouk. Ach jo. Peníze sem, zoufalče. Zpoždění 2 minuty. Máš to? Jo. Co to má být? To si děláš srandu, ne? Nikdo už žádný nemá. Zbylo jen tohle. A víš, kdy přijde kolona? Zítra, pozejtří, za týden. Jak dlouho tady ještě budeme trčet? Takže za hodinu tu budou 2 krabičky. Pochopil? A kde je mám sebrat? Chceš mě nasrat nebo co? Ukradni, poroď. Rozuměl jsi, Vojine, sakra? Rozuměl. Tak padej. Vydávej. A. Dělej, blbečku. Kluci, máte někdo sirky? No, to je málo. Báčo! Báčo! Počkej! Stůj, slyšíš mě, Bačo? Tak stůj! Stůj, Bačo! Bačo! Slyšíš? Mara, Migi. Sirky, rozumíš? Mana mi fo... Sirky, no tak. Ha? Sirky! Víš, já dám ti... tohle.
Ňam, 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 dám ti tohle, výborný, dám tobě jídlo. Ha? Ty? Mě? Sirky, ha? Sirky. Aha. Bě, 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 mám námi formidom tuči mýchosti. Bě, bě, kabrým, mám námi formidom, víč, námi formidom. Či mi gufti, bě, kabrým, bě. İnce. İnce. Pojď sem, dělej. Kdo ti dovolil opustit postavení? Chtěl jsi být hrdina, Picasso. Za to máš 3 hlídky navíc. 3 navíc, soudruhu kapitáne. A je vazovský dědo prdele. Co tak dlouho? Už jsme se na ně chystali. Rozebrat kyšlak na kamínky. A máš? Je to možný? Taky jsou mokrý, co? Jsi paša. Vlast ti to nezapomene.
těch alej. Pozor, duši! Kde se tu vzali duši, sakra? Pozor! Halte! Zdříte se, chlapi! Radok můj! Kde jsi nechal zbraně? Horolezče. Utekli. Jsou v kyšlaku. Prostředkem já jdu zprava. Jasně. Tak jdeme. Tamhle, kurbaši. Jdu vpravo. Stas, Ljuty, jdu před náma.
Kde to bylo? To nic není, neboj se. Chochole, jdeme! Volali, že to tady rozstřílej! Vidíš, co jsi udělal? Vidíš ty zmetku? Neboj se, Stasi, neboj. Kurbaši! Kurbaši! Pojďte sem! Stasi je raněnej! Rychle! Tady ho položíme! Musíme pryč! Rychle! Stasi, neboj se, Stasi. Nezavírej oči, prosím tě. To bude zase dobrý. Stasi, proč zrovna ty? Bolí. Stasi. Nezavírej oči, Stasi. Dívej se na mě. Afghánistán, den 237. Jděte. Mizerové. Za konzervu paštiky by svýho zastřelili, když má půl roku do civilu. Do civilu to máš stejně daleko jako odsud do Číny. On myslí na civil, blázen. Neměli jsme to dělat. Pomidora okrást, prosím, ale co když to vezli do posádky? Teď toho bude málo. Povídej, pouč nás o životě. Víte vůbec, čím je vorobej? Povídej, nestyď se. A za co bych se měl stydět? Studoval jsem pedagogiku. To je taková naše učitelka. Co je na tom směšný? Kdyby ses mi tak ve škole dostal do ruky. Do naší třídy se i učitelé báli chodit. A kolik jste měli ve třídě kluků? Jen 3. A bab? 52. Ten ticho šlápek. To schodil se všema. Nechte ho, kluci. On má přece svoji olju. Já si to asi zkontroluju. Přijedu a podívám se, co je zač. Zázrak přírody. Počkejte, to jako chcete říct, že tady Voroběj bude jako datel stát s křídou u tabule? S Da Vinčím vedle sebe. A Kurbaši bude řezat lidi. Ne, tak to určitě nebudu. Už mi to stačilo. Radši budu veterinářem. Koně, ovce. A ty, chochole? Co chceš dělat, až se vrátíš z Afgánu? Budu pít. Jasně, týden prochlastáš. A potom... Budu pít znovu. A pak? A pak budu zase pít. Dokud nezapomenu. Potom vstanu
Umeju si hubu a začnu konečně žít. Jestli se to povede. Provincie Chost, nový rok 1989, den 267. Dělej ty ptáku, už jsme kvůli tobě prošli Krasnojarsk. No díky bohu, ve Vladivostoku je už dávno večer, tak dělejte. Slyšíš, Čugune? Slyším. Je to možný? Jsi slyšen pro sebe? Jaký pořád si slyš? Tak kde je? Já zapomněl. Aha, zapomněl. Jo, zapomněl. Pod deku si ho chtěl schovat. Bratři. Bratři! Pinochet! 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 Vítám tě! Pane bože, kámo! Hoči, to sem. Kde se tady bereš? Oni mě k vám poslali. A proč? Jednomu se vyrazil zuby, povídal, žereš jako prase a prase je nečistý zvíře. Za takový slova se u nás zabijí. Dej mi napít. Spiritus! Páni. Seznamte se. Nafanasi. A tenhle je Kurbaši, zdravotník. A tamten je Chocho. Pro někoho chochol. Pro jinýho soudruh praporčí. Ale no tak, je dobrý, ha? Vážně, taky byl u Digala. Tak vítej. Tak co, pánové, sedneme si? Nalejvej. Chlapi, už mluví Gorbáč, zesil to rádio. Zapijem uplynulej rok. Na ten, co byl. Na zdraví. Na zdraví. Ať odejde všechno zlý. Jo. A zároveň přemýšlíme, co důležitého nás v tom nadcházejícím roce 1990 čeká a slibujeme sami sobě. Tak nalej ještě jednou. Že se staneme lepšími lidmi a že se vyvarujeme starých typů. Na civil. Ura! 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 Letos bude civil, chlapi. Popřát, aby ten nadcházející rok byl rokem velkých změn, jak v ekonomice a hospodářství, tak i ve školství a v kultuře. A každému jednotlivci přeji, aby ten nový rok prožil v lásce, bratři, abychom byli zdraví, třetí přípitek. A abychom naší prací budovali nové cesty, po kterých se vydají naše děti. Na všechny naše padlý soudy. Minulý rok nám přinesl hodně dobrého. Na Samelu, na Nikitu Balašova, na Potapa. Na Ryabu. Na Plešku, na Kostěna. Zkrátka na všechny, co se nedožili. Na Stase. Na Stase. Paragáni. Na vzhled! Nespí, nebo budeš vošklivej.
pryč! Duši! Yeah!
Je to marný. Nikdo tam není. Radši ty rakety šetři. Třeba se ještě budou hodit. Ale jednou snad přece jen musí přijet. Když se jim celý den neozveme, ne? Seriožo? Co je? Proč na nás stříleli z kulometu? Nejspíš jim už došly miny, co? Ale měli i granátomety. Čekají na kolonu. Proč je plejtvat na nás? Až pak. Ty! Horoběji! Vylez! Budeš žít! Je mi zima. Je mi zima. Vydrž to ještě chvilku. Tohle už skončí. Kluci už brzy přijedou. Přiletí vrtulníky. Odvezou tě pryč. Do Taškentu. Tam je moc hezky. Teplo. Sestřičky ti dají župánek. Jak dlouho už tu sedíme? 3 hodiny. Brzo zas začnou. Jsou tu! Hlítej granáty! Rychle, dělejte! Chochole! Kurbaši, kde jsi? Kurbaši, jsem! Chochol to dostal! Už no! Jsou tu zase! Dostali munice! Střílejte! Opatře! Kluci, střílejte! Kurbaši!
tady! Kluci, duši tu nejsou! Tady u nás ne! Tady taky žádný nejsou! Svině! Svině! Nenávidím vás! Svině! Svině! Dobrý! Dost! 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 To už stačí! To už stačí! Už to nemá cenu! Kdo z důstojníků zůstal naživu? Pan důstojníče! Nikdo. Tak dobře, na můj povel! Z téhle strany se odpočítejte! Jeden po druhým! První! Druhej! Třetí! Čtvrtý! Pátý! Šestý! Sedmý! Teď to obejděte, pozbírejte náboje, všecko, co zbylo! Já mám 3 granáty. Já mám 2 zásobníku. A 2 granáty. S tímhle už je... asi dost těžko odrazíme. Už zase jdou. Však dostanou pokouřit. Roto k boji. Na můj povel, chlapi. Paragáni. Na ně! Soudruhu plukovníku. 9. rota rozkaz splnila. Kolona může projet. Kolony už nebudou, odcházíme. Soudruhu plukovníku, výšina je naše. Kolona už může projet. Co pak mě neslyšíš, synku? Proč vám nefungovalo spojení? Válka skončila, jedem domů. Slyšíš mě? Afghánistán, Chindžán, 9. února 1989.
odcházíme z Afgánu. My, 9. rota, jsme svou válku vyhráli. Tehdy jsme ještě málo věděli. Netušili jsme, že za 2 roky zmizí země, za kterou jsme bojovali. A že už nebude v módě nosit vyznamenání. Nevěděli jsme, že praporčík Digalo zůstane na vojně a že ho i s výcvikovou základnou přeloží do Ruska někam k Tule. A že za rok umře na infarkt při usilovném nočním pochodu. Nevěděli jsme, že Sněhurka se svou mámou a dalšími ruskými rodinami zůstane v opuštěném vojenském městečku na afgánské hranici a zmizí. A nás nelítostně rozházel nový život. Z někoho se stane kníže, jiný padne na samé dno. Nic z toho jsme tehdy nevěděli. A taky jsme nevěděli, že ve zmatku, při ústupu té obrovské armády, na nás, na té vzdálené výšině, prostě zapomněli. Odcházíme z Afghánistánu. My, 9. rota. My jsme zvítězili. Film je založen na skutečných událostech, jež se odehrály 8. ledna 1989 na Jordanské koutě 3234. Věnováno otci. V českém znění Michal Holan, Marek Libert, Antonín Navrátil, Jan Maxián, Radek Hope, Ivo Novák, Ladislav Novák, Zdeněk Mahdal, Libor Bouček, Filip Jančík, Libor Terš, Petr Gelnar, Zdeněk Podhůrský, Jiří Plachý, Ludvík Král, Zbyšek Horák, Miroslava Součková, Marek Mahdal, Bára Čisáriková a další. Překlad Vladimír Fuxa. Dialogy Veronika Kernová. Zvuk Dušan Matuška. Výsledný mix Jiří Peřina. Produkce Leoš Lanči. Režie Bohdan Tůma. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.